Tato paštika není na pohled až tak sympatická. Myslím si, že takhle na kameře vás možná úplně nezaujme. Nebaví mě to, no. Nevím, proč bych to jet. Jako. Podívejte se, jakým způsobem jo, ta struktura je prostě odporná. To je nějaký... Kovbojové a kovbojky, vítejte u další ochutnávky a dneska to bude trošku speciální, protože jste si psali, abych ochutnával také konzervy, které můžete koupit normálně v krámu. Už jsem tady udělal ochutnávku na normu a dneska si uděláme ochutnávku na Lidl. Nicméně v tom Lidlu nemají úplně hotovky v konzervě. Samozřejmě mají tam hotovky v krabičkách, mají tam hotovky v plastu, ale to si myslím, že tady v té druhé sérii není úplně věcí toho zkoušení. To budeme samozřejmě taky testovat, hotovky z různých obchodů a tak dále, které jsou třeba dobrý do práce, ale teď v druhé sérii testujeme čistě konzervy, abyste věděli, co si vzít na cesty, abyste věděli, co si vzít do kamionu, když jste v práci někde a jedete pěkně přes celou Evropu třeba, no anebo abyste věděli, co si vzít na čundr nebo na ryby. Proto jsem vzal pouze konzervy, které tam mají, to znamená pouze konzervy masové a paštiky. Takže dnes tady, přátelé, máme 4 masové konzervy z Lidlu, značky Peacock, a 4 paštiky značky také Peacock. Značku Peacock asi netřeba představovat, asi víte, že to je značka přímo Lidlu a vím, že tam samozřejmě mají i věci ve skle a tak dále, ale to mi nepřijde úplně vhodný někam na cesty do batohu nebo tak, takže to jsem nebral a na druhou stranu si myslím, že zas až tak obrovský rozdíl oproti tomu, co je v té konzervě, tam asi nebude, i když třeba bude, to nevím, napište do komentářů, to možná víte vy. Já se přiznám, že úplně v Lidlu nenakupuju žádný masovky, takže nevím, co mě dneska čeká. A opět tady platí jednoduché pravidlo, toto není placená spolupráce. Ty produkty jsem si tam zakoupil na základě vašich komentářů, protože jste to chtěli. Psali jste hodně, Lidl, Globus, to jsou asi 2 nejzmiňovanější prodejny. Takže nakoupil jsem to, co jsem tam našel v regálech, vlastně všechno de facto, kromě jedné konzervy vepřového masa, která je velká, rodinný balení, ale to si myslím, že nepotřebujeme, protože tady máme několik vepřových konzerv. Takže co tady dneska máme? Máme tady 4 paštiky. Vlastně by to měly být všechny paštiky, co tam v Lidlu takhle pod značkou Peacock mají, ale nevím, třeba ještě tam mají nějakou. Nicméně já jsem opravdu vzal všechno, co tady v Plzni měli, takže máme tady paštiku hrubozrnou, paštiku pikantní, na tu jsem celkem zvědavý, protože mám rád třeba takovou tu topinkovou pomazánku, tak pokud to bude blízko, tak by to mohlo být fajn. Paštika játrová, to už bude asi prostě jenom obyč. Pak tady máme paštiku jemnou. No a z těch vepřových konzerv tady mám šunku, na to jsem zvědavej, protože už jsem to říkal v jednom videu, že já se šunkou mám vzpomínky spojený se skautem, tam jsme vždycky šunku měli na táborech, takže to jsme vždycky chtěli ulovit, protože tam byly obyčejné vepřovky a šunka a samozřejmě po čem šli skauti, že? No a pak tady máme krutí šunku, na to jsem teda docela zvědavej. Osobně musím říct, že to je třeba produkt, který bych si jako normálně nekoupil. Koupil jsem si ho opravdu jenom pro tu recenzi, protože to není úplně věc, která by mě nějak vyloženě zajímala. Nemám jako žádný odpor ke krutímu masu nebo tak, ale když si beru šunku, tak určitě dám přednost tý vepřový. Pak tady máme vepřové maso ve vlastní šťávě a pak ještě jedno vepřové maso. Ale zjistíme, jaký tam je rozdíl až potom, ale každopádně tady vidíte, že v tom jednom je 89% masa, čili to bude nějaký asi levnější a ty ceny samozřejmě zase nahodím do grafiky. A tadyhle to je 98% masa, takže předpokládám, že to bude lepší. Takže přátelé, dneska to bude celkem jednodušší, nebudeme potřeba kosoráče, nic nebudeme ohřívat, nemáme tady ani lunch meat, takže nic nebudeme grillovat, nic nebudeme opékat, jenom hezky ochutnáme všechno za studena. Zase opět neměl jsem to v lednici, aby to bylo fair vůči těm ostatním produktům, který jsem tady ochutnával. Nikdy jsem to neměl v lednici, vždycky to vyndám rovnou z toho balení, když mi to přijde a rovnou to jdu natočit pro vás. No a začneme paštikama, to je jasný. Takže tadyhle ty konzervičky si dáme zatím stranou. Neříkej ty zdrobněliny, mede, lidem to vadí, mě to taky vadí. Asi bych začal klasikou, dáme játrovku jako první a hnedka si přečtem, co tam máme za složení. Takže játrová vepřová paštika. Složení 39% vepřové maso, vepřové sádlo 26%, vepřová játra, vepřové droby, masový vývar a v tom máme pitnou vodu, vepřové sádlo a vepřové maso. Potom je tam solící směs, který je jedlá sůl, konzervant a dusitan sodný, čili praganda. Bramborový škrob, cukr, maltodextrin, směs koření, je tam zázvora z kořice, to se celkem používá ve všech těch paštikách, co jsme tady měli. A pak je tady extrakt koření a je to bez lepku. Může obsahovat stopy mléka, je to všechno. Čili docela fajn, že tady nemáme žádný extra Ečka, máme tady nějaký ten maltodextrin, což já osobně vlastně ani nevím, co je, to bychom si mohli vygooglovat, když tak to hodím tady dolů do grafiky. Nebo pokud je tady mezi vámi někdo chytrej a napíše nám to, tak budeme rádi. No,
voní játrově, takže to by mělo být v pohodě. Já osobně nejsem moc příznivcem tadyhle těch krabiček, jo. Já mám radši konzervy a vysvětlím vám jednoduchý důvod proč. Ono, když potom taháte v batohu víc věcí a máte tam třeba nějakou litinu na vaření a tak dále, tak se velice snadno stane, že tahle ta věc vám v tom batohu praskne nebo se vám to tam tak nějak zvohejbá a není to úplně příjemný. Jasně, můžete si to samozřejmě vyladit a dát si to do nějaký jiný kapsy nebo třeba do nějaký portmonky nebo tak, ale prostě mám radši konzervu, asi jsem staromódní, to jenom říkám tak dopředu, na začátku. Tak, ochutnáme samotnou. Hodně to připomíná strukturou majku. Můžete se podívat. No zkusíme, uvidíme. No to nejenom strukturou připomíná majku, ono to i chutí dost připomíná majku. Což nemusí být úplně špatný, protože někdo máte rád určitě majku. Já osobně teď, jak ji vyrábí nově, už ji nekupuju. Dřív, asi před 10 lety, nebo já nevím, když jsem byl mladší, možná to už je déle, tak jsem ji samozřejmě taky kupoval, nebo občas byla u nás doma. Ale jako vyloženě není to špatný, ale je to takový nic, no, nemá to žádnou výraznou chuť. Cítíte tam samozřejmě játra, má to typicky takovou tu unifikovanou chuť paštiky, takový europivo, jak by se dalo říct. No, neurazí, nenatchne prostě. Tady na mém kanále vždycky hodnotíme od 1 do 5, ale není to jako ve škole. 1 je totiž nejhorší a 5 nejlepší. Je to jako bodové hodnocení třeba u filmu a tak dále. No a tady u té paštiky, jak říkám, není to nic, o čem bych psal domů, nenatchne, neurazí. Takže za mě střední cesta za 3 body. Není to špatný, ale z toho, co jsme tady ochutnávali od těch soukromých výrobců, kteří jsou z Čech, musím říct, že ty byly mnohem zajímavější, ty paštiky. Ale samozřejmě, pokud spěcháte, potřebujete si koupit něco na cestu, tak je to určitě lepší volba než za mě teď, to Hamé. Zapomněl jsem vám tu paštiku játrovou zabrat takhle telefonem, takže ji zabírám teď už, co jsem to ochutnal, ale to vám snad nevadí. Barvu vidíte, asi tady není o čem. Budeme pokračovat paštikou jemnou, ta by měla být krásně jemná, vyšlehaná. Asi tak, jako jsme to měli třeba v minulý ochutnávce, tak uvidíme. Složení tady máme 50% vepřové maso. Tady je víc teda asi toho vepřového masa než jater, ale to je logický. Játrová bude spíš o játrech, jemná je spíš o mase. Vepřové sádlo, vepřové droby, masový vývar, v tom máme pitnou vodu, vepřové sádlo a vepřové maso. Solící směs, v tom je jedlá sůl, konzervant, dusitan, sodný, takže zase praganda. Bramborový škrob, směs koření, zase zázvor, skořice. Kvasniční extrakt a extrakt koření. Tady je to čistší trošku, než to bylo vlastně v případě té játrové paštiky. A zase je to bez lepku a může obsahovat stopy mléka. Ještě zajímavostí je, protože si možná mohli přečíst, kdo to pro Lidl vyrábí. A výrobce je takzvaný Veli. Nebo Veli, Veli, Veli. Jo, já vám to hodím do grafiky, abyste věděli, jak se to píše, protože možná to čtu blbě. Který sídlí ve Velkým Šenově. Takže můžeme se když tak potom podívat. Ono taky do budoucna by bylo možná zajímavé některé ty výrobce takhle pro ty velký řetězce v oběc a něco tam natočit. Ale to spíš přehazuju štafetu na pana Málka, protože mistr Málek se tomuhle věnuje víc a myslím si, že je taky mnohem profesněji zdatnější v tomhle, takže by to měl udělat on. Ale určitě já bych se na to podíval na takový video, to by mě zajímalo. Jdem si to odevřít a kouknout na to. Nahoře je trošičku tuku, to je sympatický, což samozřejmě v případě paštiky je spíš takový rosol. Ale já to mám prostě rád, dřív to bylo i na té majce. A je to takový, nevím, mě to chutná prostě. Ale voní celkem v pohodě. Zase ty výrobky vždycky hodnotím i tak, jak voní, protože občas odevřete konzervu a dejchne na vás prostě mrtvolný smrad. To nemám rád, takže hodnotím i to, ale pojďme se na to podívat zblízka. Takže zase tady asi toho mnoho neuvidíte, ale můžete si ohodnotit nějak barvu, třeba mrknout na to a nahoře vidíte ten tuk. Takže dobrou chuť, pokud zrovna obědváte, já se vemu takhle s tím tukem, protože to fakt mám rád. Takhle, když jsem do toho hrábnul, tak je tam jiná struktura než u té játrový. Je tady více vidět, že tam zřejmě bude to maso nebo něco, jo? Jsou tam kousíčky. Takže takhle poctivě jsem si nabral a jdeme ochutnat. Přátelé, tahle jemná paštika mě určitě chutná víc než ta játrová paštika. Je trošku víc slaná, víc vychucená, je příjemnější v puse. Takže za mě, pokud bych si vybíral zatím z těchto těch dvou, tak bych spíš šáhnul po téhle vepřové paštice jemný. A kdybych ji měl ohodnotit, tak ji samozřejmě férově musím dát o bod víc, a to znamená 4 body z 5. Ale jdeme dál, protože tady toho máme dost. Jako další si dáme tu paštiku hrubozrnou.
Je to vlastně podobný jako v ochutnávce, kterou jsem dělal od Ezonu, kde jsme taky měli jemnou paštiku a pak jsme měli tu rychnovskou, která byla vlastně taková hrubozrnější. Takže jsem zvědavý, jestli ten rozdíl tady mezi těma paštikama z Lidlu bude podobný jako třeba u toho Ezonu. Tak co tady máme? Máme tady složení 50% vepřové maso, zase je to z Evropské unie maso, vepřové sádlo, vepřové droby a masový vývar. Tu máme pitnou vodu, vepřové sádlo, vepřové maso, to je pořád stejný, solící směs, zase jedlá sůl, konzervan, dusitan, sodný. Bramborový škrob, sušená kořenová zelenina, maltodextrin, směs koření, zázvor, skořice, extrakt koření. Je to opět bez lépku a zase může obsahovat stopy mléka. Jsem na to zvědavej, nevím, proč tam je třeba ta kořenová zelenina, to uvidíme, takže odevřem si a mrknem na to zblízka, protože mě zajímá, jestli ta hrubozrnost bude vidět už po odevření, nebo až když do toho hrábnu. Samozřejmě pokud až potom, tak to zaberu i potom. Ne, je to vidět hned. Zase nahoře je ten tuk, což je sympatický. Kdyby to bylo v ledničce, byl by stuhlej, teďka trošku teče, ale mě to nevadí. Tato paštika není na pohled až tak sympatická. Myslím si, že takhle na kameře vás možná úplně nezaujme. Ale na druhou stranu hezky voní a mně se líbí ten tuk nahoře. Já to mám prostě rád, no, takže tak. Tak uvidíme, jak bude chutnat. Já musím říct, že mám trošku radši ty hrubozrnější paštiky, takže jsem na to zvědavý. Nevím, jestli to uvidíte, ale opravdu jsou tam kusy, možná kusy jater, kusy masa. Tak, dobrou chuť. Chuťově je tahle ta paštika někde mezi tou jemnou a tou játrovou. Je tam mnohem víc cítit játra, nebo jsou tam mnohem víc cítit játra. A je teda hodně hrubá. To už je až moc jako na můj vkus, jo? Protože opravdu tam koušete do kousku zřejmě jater, nebo možná i ty sušený zeleniny, to nevím. A už je tam ta oříšková chuť těch jater, tím pádem cítím mnohem víc, protože kousnete do toho kousku. A je to hodně silný. Za mě bych ji řadil hned vedle té játrové paštiky. Ta jemná mě chutnala víc, ačkoliv mám rád hrubozrný paštiky, to říkám tady opravdu, už jste to viděli v jiných ochutnávkách, kde jsem ochutnával paštiky, tak preferuju ty hrubozrný, ale musí být tak jako jemně hrubozrný, ne takovýhle kusy. Tady to je, jak kdybyste v tom měli škvarkovku, nebo prostě kousky škvarku. Takže na mě je to trošku moc, takže tady dám zase 3 body z 5. Ale chuťově to špatné není. Myslím si, že na tom chlebu by to mohlo být zajímavý. Ale kdybych si měl vybrat, čáhnu radši po té jemné paštice. Tak, přátelé, teď tady máme paštiku pikantní, na to se těším, protože mám opravdu rád pikantní věci a myslím si, že to může hrát společně dobře. Takže mrkněte na to, je tady a jdeme na ní. Přečteme si nejdřív složení. 50% vepřové maso, opět z Evropské unie, vepřové sádlo, vepřové droby, rajčatový protlak, masový vývar a v tom máme pitnou vodu, vepřové sádlo a vepřové maso. Solící směs, jedlá sůl, konzervant, dusitan, sodný. Vaječný bílek, bramborový škrob, zahušťovadlo, guma guar, směs koření, paprika pálivá, zázvor mletý, extrakt koření. Opět je to bez lepku a může obsahovat stopy mléka, výrobce je stejnej. A koukneme se na to. No je hezky červená, je to sympatický, zase je tam ten tuk pěkně. Pojďme se na to podívat zblízka. Vy tady trošku uvidíte zkresleně ty barvy, jo? Protože ty světla jsou namířený na mě a jsou moc ostrý na to, abych bral takhle detaily jídla. To bych musel celý přenastavovat nebo mít více světel, což zatím nemám. Tak zajedeme do ní. To je teda... Ojojoj, tak to se mně nelíbí, Joši. Já to... Přátelé, já to teďka musím vzít na telefon, abyste viděli, jak vlastně vypadá strukturově, jo, ta paštika. Protože to je vlastně docela nechutný, jo. No, uvidíte. Já to nemám rád, když ta paštika je takováhle struktura. Podívejte se, jakým způsobem, jo, ta struktura je prostě odporná. To je nějaký, já to nemůžu říct tady na YouTube, ale připomíná mi to prostě hovno. Jo. Není to vůbec paštika, kterou si chceš dát. Jako paštika má nějakou strukturu, tohle je jaký bahno. No, co se dá dělat, no. Já si tady v tomto případě dám trošku míň. Ještě tady se můžete podívat na tu strukturu. Je to takový, no, takový rozsolovitý nic. Voní jako paprika nějaká tam je cítit, ale uvidíme. No. Všichni, kdo máte rádi tuhle paštiku, tak mě snad odpustíte. Já věřím, že někdo se takový určitě najde. Ale vůbec to není dobrý, jako možná z té lednice, to je pak trošku stuhlejší, ale když pojedete někam na čundr, budete to mít v batohu, tak to taky nebudete mít v lednici. Nevím, tohle je fakt jako odporný, to mě vůbec nechutná. Fuj, ani to není pikantní, jako jo, vůbec jako necítím žádnou pikantnost, nebo možná někde na patře vzadu, ale jakože bych z toho cítil, že by to bylo nějaký pikantní, to určitě ne.
Takže tohle to je za mě paštika, která si odnese jeden bod z pěti. Tohle je fakt odporný, to mi nechutná. Ale to se může stát. Kamarádi, my se teďka přesuneme k těm masovým konzervám. Já to vidím následovně. Začneme tou, kde je míň masa, tou vepřovou konzervou, a pak půjdeme na tu, kde je víc masa, aspoň budeme moct porovnat, v čem je opravdu lepší a jestli je lepší. A potom si dáme ty šunky. A tam tu vidím, že začneme krutí šunkou a pak si dáme tu vepřovou šunku. Takže jdem na to. Tak začínáme konzervou vepřové maso ve vlastní šťávě, 89% masa, a to je furt si myslím fajn jako procento, jo, na to, že to je normálně z krámu, není to nějaký drahý, takže je to v pohodě. A co tady máme? Vepřové koleno s vepřovým masem. Jo, to jsem si tady mohl přečíst vlastně. To je pork meat with pork knuckle, takže s kolenem. Takže tady máme vepřové koleno s vepřovým masem s přidanou vodou, sterilizovaný masný výrobek, nebo sterilovaný teda, pardon, složení 58% vepřové koleno bez kosti a 31% vepřové maso. Takže tam víc toho kolena. Pitná voda, jedlá sůl, stabilizátor, dysforečnany, bílý pepř, konzervant, dusitan, sodný. Může obsahovat stopy soji, mléka, celeru a hořtice. Tak. Je fajn, že to je celkem stuhlý na to, že to nebylo v lednici, tak to není tak, že by se to z toho vylilo, což se nám tady už párkrát stalo. Voní to v pohodě, ale nevoní to nějak libě, jako je to masová konzerva, asi tak. Aby pro vaši představu jste věděli, jak to voní. V konzervě to vypadá takto. Myslím si, že to není vůbec špatný, jako struktura zajímavá. Máme tady hezky ten tuk nahoře a máme tady masíčko, takže je to v pohodě. Zase žádný zbytečný Ečka, je tam pouze praganda, což mi přijde fajn. Tak uvidíme, jak to bude chutnat. Kamarádi, doufám, že jíte něco dobrého. Já si dám takhle hezky s tím tukem, to mám rád. Podívejte se na to, mám nabráno. Takhle to voní líp, když už jsem do toho trošku hrábnul, tak už tam víc cítí to maso. Za mě je celkem dobrá vepřovka. Trošku to připomíná i ten lunch meat, co jsem tady ochutnával od Ezonu. Naopak to absolutně nepřipomíná tu konzervu s vepřovým masem, co jsme měli od hotovky z plechovky, kde to bylo na vaření. Byly tam spíš kusy masa a nebylo to takový na přímou spotřebu. Tady to máme hezky osolený. Když si to dáš na chleba s cibulí, myslím si, že budeš úplně happy. Tam jsem teda zvědav, jaký rozdíl bude mezi tou, kde je víc masa a není tam to koleno, a touhle. Ale každopádně tahle si ode mě zaslouží, řekněme, 5 bodů z 5, protože hodnotíme to opět zase v ranku toho, co ochutnáváme dneska. Takže z těch výrobků, co jsem zatím tady dneska měl, je tohle za 5 z 5 určitě. Ale teď ji porovnáme s touhletou konzervou vepřovou, která je z 98% masa. Takže je to mnohem víc masa a myslím si, že tady není to vepřový koleno. Ne, tohle je opravdu jenom vepřový maso ve vlastní šťávě. A máme tady 98% vepřového masa, jedlou sůl, koření, a tam máme z toho koření černý pepř, majoránku a cibuli. A to je vlastně všechno a může obsahovat stopy soji, celeru a hořtice. Takže odemřeme. No, tady to je pěkně tučný. Jo, jo. Už na pohled je tady vidět, že to je mnohem méně prorostlý tím tukem, nebo že tam méně toho tuku, toho sádla, což bylo z toho kolena tam. Tak uvidíme, jestli to nebude suchý, ale myslím si, že ne. Ale vypadá to hodně sympaticky, takže uvidíme. Musím se přiznat, že já jsem nikdy takhle z Lidlu konzervy neměl. Měl jsem tu ve skle, tu chalupářský maso, nebo jak to tam mají. To je dobrý. Ale tohle jsem ještě neměl, takže jsem na to zvědavej. A nevypadá to vůbec špatně, kamarádi. Myslím si, že když se na to takhle podíváte, jo, ona si vždycky, když to namířím takhle, na to zadní světlo, tak to bude pro vás lepší, tak pro příště to víme. No helejte, myslím si, že to vypadá sympaticky, normálně pěkný masíčko v konzervě, ale teď samozřejmě nás zajímá chuť. Dobrou chuť, pokud zrovna obědváte, a jestli ještě neobědváte, nezapomeňte na tomto kanále dát odběr, protože tady vychází recenze dvakrát týdně, pokud není nějaká odbočka, netočím něco jiného jako rodeo nebo nějaký speciální video. A vždycky se tady dozvíte, co si můžete vzít na cesty, a já si myslím, že to je fajn rádce a pomocník, a pokud to vidíte stejně, tak ten odběr je úplně zadarmo a je to největší podpora tvůrce. Díky moc. Tak, jdeme ochutnat. Tohle mi víc připomíná ten lunch meat, co jsme měli od Ezonu, ale opravdu. Ten byl samozřejmě trošičku o něčem jiným, ale je to blízko strukturou. Takže tady vám ukážu, vzal jsem si to i s tím tukem, pěkně ten rozsůlek. To mám totiž rád. Je to dobrý. Strukturově je to super. Tuk super. Ale to dost slaný teda. Není to špatný, je to trošku slanější na můj vkus. Asi bych to nesměl celý, nebo bych k tomu musel mít opravdu hezky žít lík piva. Ale tak jak jinak, taky vepřovku jíme, že jo? Dáme si ji k večeři
nějakým fotbálku s pivem a tak dále. Tady opět dám 5 z 5, protože na to, že to je kupovaná konzerva z obchodu, tak je velice fajn, je dobrá a vůbec bych se nebál si ji občas koupit. Je to dobrý. Kamarádi, teď nás ale čeká krutí šunka. A já se vám přiznám, že z toho jsem rozpačitej. Na jednu stranu se trošku bojím, co nás čeká, na druhou stranu věřím, že to může být dobrý, protože to bude libový a fajn, jo. Takže uvidíme, uvidíme. Nechci to odsuzovat. Taky opět cena je velice zajímavá na to, že to je šunka v konzervě. Víte sami, že ty šunky v konzervách jsou docela dost drahý normálně. A máme tady složení 96% krutí prsa. To se trošku bojím, aby to nebylo suchý, uvidíme. Pitná voda, dusitanová solící směs, což je sůl, konzervant, dusitan, sodný. A to je všechno. Takže to je super. Jdem odevřít. No. Na první pohled mi to moc nepřipomíná šunku. Spíš to vypadá opět jako vepřová konzerva, ale z kruty. Sami se podívejte, že tohle spíš připomíná masovku, no. Není to, jako za mě to takhle nevypadá šunka v konzervě, jo. Dobrá šunka v konzervě prostě vypadá jako šunka, to znamená hladká. Nejsou tam žádný takovýhle kusance, ale uvidíme, jak to bude chutnat. Ale strukturově, kdybyste mi to dali na talíř, tak vám určitě neřeknu, že to je šunka. Kamarádi, jdem ochutnat. Trošku se toho opravdu bojím. Ale vím, že dřív se hodně dělalo, a můžeme to tady někdy ochutnat, protože znám některý výrobce, co to dělají, tak se hodně dělalo takový to krutí z vejci. Tomu jsem nikdy nepřišel na chuť. Ale vím, že někteří lidi to máte taky spojený s dětstvím a že to máte rádi, protože když jsme měli masnu, tak tam někteří lidi si proto chodili. Myslím si, že jsme to brali od Zrcátka, nebo jak se jmenoval, taky výrobce takovýhle masovek. Takže můžeme v budoucnu třeba ochutnat. Já toho úplně příznivcem nejsem toho krutího masa v konzervě, radši si dám opravdu vepřový, nebo třeba i hovězí, ale to už taky méně než to vepřový. Ale uvidíme, co vám je to překvapí. No, nevoní to vůbec moc dobře, takový jako divný, no ten krutí smrad, taková, já to vždycky přirovnávám ke kukuřici, kterou si zastrčíš někam za ucho. Kamarádi, je to zase celkem slaný, určitě mi to vůbec nepřipomíná šunku v konzervě, ale absolutně vůbec, jo. Přijde mi to takový suší maličko, než třeba ta vepřová konzerva, jasně, tam máme větší podíl tuku a tak dále, to vepřový maso má jinou strukturu než krutí. A tohle mě teda moc nebaví, no, je to takový. Určitě to není věc, kterou bych si koupil znova. Jo. Já vždycky ty věci, když nevím, jak ohodnotit, tak je posuzuju právě tímhle měřítkem, jestli bych si to koupil znova. A pak z toho nějak vydedukuju, kolik bych tomu dal bodů. Tady to bych si asi znova nekoupil, ale je to takový. Nebaví mě to, no. Nevím, proč bych to jedl. Jako. Ale pokud máte rádi krutí maso, třeba preferujete ho před vepřovým, nebo z nějakého důvodu vepřový třeba nemůžete jíst, tak potom chápu, že třeba šáhnete po tomhle. A mi to moc nechutná a mám z toho i takovou hrusnou pachuť udržce teda. Takže tohle bych řadil trošku vejš, než byla ta paštika pálivá nebo pikantní, protože ta byla opravdu hnusná. Tohle není jako hnusný, jo. Ale není to prostě nic, s čím bych já vyrazil na výlet. Jestli to máte jinak, napište do komentářů, jestli to máte rádi, co kupujete. Fajn, takže tady dávám 2 z 5. Krutí maso, nebo krutí šunka teda, aby jsme byli přesní, mě nezaujala. Tohle není nic pro mě, jak se říká. Kovbojové a kovbojky, jsme ve finále. A jako poslední tady máme šunku vepřovou. A jak už jsem říkal v jednom z minulých dílů, tak dovolte, abych to zase zopakoval jenom tak v krátkosti. Prostě pro mě je tohleto vzpomínka na skauta, na tábory, kde jsme měli plno konzerv, různých paštik, různých vepřovek a tak dále. A mezi nima vždycky se blištila nějaká ta vepřová šunka. Nevím, od jakého to bylo výrobce, ale kluci ze skauta mě tady občas sledujou, tak třeba budou vědět a napíšou, od koho jsme to brali. Ale to bylo vždycky tak, že jste šli do toho špajzu, tam byl takový ten hezký špajz v přírodě udělaný. A vždycky jsme ji brali. A čím jsme byli starší, tak jsme samozřejmě se do toho špajzu dostávali víc, protože jsme měli službu třeba v kuchyni a tak dále. Jako malí skauti to nemáte, to se nedostanete úplně do kuchyně sami, nebo nejste proviantáci, ale když jste starší, už potom roubeři, tak ano. Takže vždycky jsme to brali a když už tam pak žádná nebyla, tak to byl velký smutek. Vepřová šunka, je tady napsáno, že to je třída jakosti nejvyšší jakost. Takže mělo by to být fakt super. Složení 96% vepřová kýta, pitná voda, solící směs, ve které máme jedlou sůl, konzervant, dusitan, sodný. A to je všechno. Ojojoj, tady na mě vycáknul nějaký sliz z toho. Hele, sympaticky to vypadá. Uvidíme. Ale ta šunka, co jsme si kupovali my na skautu, tak byla hladčí. Byla to prostě fakt šunka. No. Tohle to je takový na půl cesty, si myslím. Tak doufám, že máte nadanýho taky něco dobrýho a jestli ne, tak si dejte aspoň nějaký dobrý pití, třeba pivko nebo nějaký víno. A já to jdu zakrojit. Je to těžký trošku.
protože ten tuk se mi tady rozlejvá, což nechci moc. Točím pak další ochutnávku, tak abych to tady neměl zaprasené úplně. Tak přátelé, já to na to ukážu takhle. Možná mi trošku víc zvonila ta vepřovka, ale v pohodě. Kamarádi, ta šunka není chuťově špatná, ale na mě je dost suchá. Ta šunka, co jsme měli vždycky na skautu, byla víc prostě šťavnatá. Tohle je hodně suchý, za mě je lepší ta vepřovka. Myslím si, že cenově je dokonce levnější, takže já bych spíš, když bych šel někam na výlet, čáhnul po té vepřovce. Je taky ale možný, že jsem prostě dospěl, vyrostl jsem, mám už jiný chutě než dřív a dřív bych preferoval tu šunku. Já nevím, to nevím. To se můžeme pouze domnívat, můžeš hlasovat třeba. Takže za mě u téhle šunky dávám 4 body z 5. I bych možná šáhnul k 3, ale řekněme ty 4 body z 5. Za tu cenu a tak dále je to fajn, ale za mě lepší ta vepřovka teda. Jako vždy, tak si to teď na konci nějak zhodnotíme celkově. Dneska jsme tady ochutnávali konzervy, které můžete normálně koupit v Lidlu. Jsou značky Peacock, což je jejich značka. Takže přátelé, dneska jsme tady ochutnali 4 paštiky a ochutnali jsme tady 4 masové konzervy. Ta jemná paštika byla celkem fajn. Umím si představit, že bych si ji koupil klidně znova nebo někam na cesty. Samozřejmě, pokud bych měl čas, tak si koupím radši od těch výrobců, co jsme tady měli předtím. Třeba Ezon měl opravdu vynikající ty paštiky, ale pokud se týče těch normálně v obchodě, co jsou paštiky, navíc za tu cenu, za kterou je, je to úplná paráda, jo? Takže tady není o čem. Potom jsme tady ochutnali 4 masovky, 4 masové konzervy a měli jsme tady 2 masa vepřový ve vlastní šťávě. Jedno bylo s kolenem, bylo tam méně procent vepřového masa a pak jsme tady měli druhou vepřovku, která byla jenom vepřový maso, čistě bez kolene, nebo to je taky samozřejmě vepřový maso, ale čistě vepřový maso bez kolene, takže méně tučný a bylo tam víc procent masa. A v obě ty konzervy mě velice chutnaly a určitě bych je doporučil, sice maličko slanější, ta jedna, ta jenom z toho vepřového masa mi přišla slanější, ale opravdu to už jsou detaily, obě jsem hodnotil vysoko. Myslím si, že pokud si je pořídíte někam na cesty, tak nebudete zklamaný. Na chleba s cibulkou výborný. A jdeme na závěr. Kovbojové a kovbojky, jsme na samotném závěru. A pokud vám tato recenze nebo jiné recenze na konzervované jídla, konzervy, paštiky a tak dále pomohly třeba v rozhodování, nebo jste nakoupili podle nich, když jste jeli někam na výlet, nebo někam kamionem třeba, nebo někam na ryby, tak věřte, že úplně nejjednodušší způsob, jak poděkovat a jak podpořit tento kanál, je tady dole dát odběr, like a taky si zmáčknout na zvoneček, zazvonit, protože to vám přijde upozornění, že vychází další recenze nebo další pěkný video tady na tomto kanálu. Ta podpora je úplně zdarma a je to vlastně největší podpora tvůrce a já vám za ní moc děkuju, protože to teď roste prostě u těch ochutnávek. Dáváte hodně lajky a dáváte hodně odběry a toho si moc vážím. Je vidět, že vás to téma baví, že vás to zajímá a že vám to třeba i v něčem pomůže. To samozřejmě zase mě dělá taky radost, takže jsem rád, že to takhle máme vzájemně. No a pokud chceš, tak taky mrkni na moje sociální sítě, Facebook, Instagram. Facebook nám roste taky suprově, víc tam kecáme, je to úplně jiný než dřív, to byl takový nudný ten Facebook. Takže tam rád chodím, dávám tam rád příspěvky, rád s váma komunikuju, protože to je fajn, dáváte mi tam právě i tipy na ochutnávky. Pokud byste měli nějaký tip, ať už na nějaký obchod, nebo třeba e-shop, tak se určitě nebojte napsat tady do komentářů, protože příští video může být třeba na téma vašeho typu. No a kdyby si chtěl tento kanál podpořit v jeho tvorbě a trošku přispět na to jeho fungování, tak se podívej na Hero Hero, kde najdeš nějaký bonusy, ale hlavně nás tam můžeš podpořit, nebo se staň členem kanálu, nebo můžeš poslat super díky, ale to je čistě dobrovolné toto a je to jenom na vás, nikoho do toho nenutím. Moc děkuju, že jste se dívali. Doufám, že vás to bavilo. Dneska to bylo trošku rychlejší, ale měli jsme tady jenom studené věci, takže to je víc easy natočit, než když to tady musím ohřívat a víc to tady zabírat víckrát a tak dále, což asi chápete. Mějte se krásně, už nám začaly plískanice, už je tady ten říjen asi v plné síle, už se nám stmívá dřív a blíží se nám prostě ty Vánoce a zima a tak dále, ale ještě před sebou máme listopad, kdy budeme dělat svatomartinský husy, tak vyražte někam, určitě si užijte dušičky, mějte se krásně a pokud někam vyrážíte, tak si kupte něco dobrýho sebou, ať vám to chutná a pokud vám pomohla nějaká moje recenze, tak budu rád, když třeba uděláte fotky někde na dovolení nebo někde na výletě a hodíte je třeba na Instagram a pošlete mi je tam, já vám to rád přesdílím. Mějte se krásně a čus!